Hlásíme se opět z Čížovka arény v Bělorusku. Já jsem komentátor Zaki 503 a vítám všechny hokejové nadšence, hokejové faninky. Provozy dopoledních barů a restaurací, mateřské školky, v dopolední vrátnice a všichni, kteří sledují mistrovství světa v ledním hokeji v Minsku. Na úvodní vazování se chystá Červenka a Jonathan Haberdů. Do branky opět Jakub Kovář a na druhé straně to nemůže být nikdo jiný než James Reimer. Brankář Toronto Maple Leafs, americko-kanadské KHL a NHL. Zápas musí začít, toto bude asi nejvýpětější zápas, protože Kanada má obrovské útočné síly. Mladičké hráče, Červenka, neprošel přes Burouse, ale Berreus nakonec dostal šanci a Reed opět útočí. Nakonec dostražen a Jágr může dopředu. Jágr pálí, velmi tvrdá rána, s kterou Reimer nečekal. Nebo nepočítal, tak bych to řekl. Červenka. Počkal, český tým vyklidí útočné pásmo. Najíždí mu Jágr. Bohužel, přihrávka neprošla přes Berousa a Haberdů může teďka rychle zpátky a Kovář, ještě šance, skvěle Kovář, ještě, pozor, ještě šance. Kovář zastavil i pan potřetí, ještě další šance, to je neuvěřitelné, Jakub Kovář. Neskutečné zákroky a tyto předu může Kašpar. Podporuje ho Jágr, šance, přihrávka, Jágr, oh. Jágr šetří. Jágr. Bo Jágr se spíš šetří. Jágrova střela. Dostal se k dorážce ještě Kašpar, ale teď Reimer mohl rozehrat. Byl tam úplně sám, Jágr to zkusil z ostrého úhlu, ono to tam může padnout, ale je to velmi malá pravděpodobnost. Ale samozřejmě i ten i mistr Tesař se může utnout a no, do branky svůj kota už takhle pustí. Hudler. Hudler palí gól! Jiří Hudler se po všech těch zápasech konečně trefil! A v zápase proti Kanadě otevírá skóre! Tak to je neobyčejná fantazie! Obrovský rychlý gól a Česko vede opět Hudler ze své pozice, Hudler pálí dorážka! Hudler to zkusil i po druhé, ale tam to už neprošlo a teď Kanadě neutočí! Jordan zastavil přihrávku Růžička, dopředu může jít Hudler! Dopředu spěchá i Francouz, Růžička a Jordan, ale... Zámorský. Už v obraných řadách Hudler. Teď v útoku jsou Kanaďané a Růžička padá do střely. Kovář zastavil jeho nahození, no spíš bylo to takové nahození, nebylo to úplně tvrdá střela. Růžička, Růžičková střela, Reimer. A teď Kanaďané, 2-1. Zámořský se nestihl vrátit, ale nakonec padá do střely, udělal to výborně, Turec ještě šance, skvěle Kovář. Katuš byl odebrán na Hoxson. Kolář spadl do střely a je to gól. Cody Hodgson, Hodgson vyrovnává v čase 9:20 na 1:1. Opět tu vidíme takovou tu Kovářovu nejistotu. Opět taková jenom takové přiklepnutí střely nad lapačku a Kotouče odrazil od lapačky. Prý teď Guláš dostal pořádnou ránu a nakonec mu to oplatil i jeho spoluhráč. Český tým v protiútoku, Sekáč a Reimer chytá. Jakub Kovář velmi nejistý v tomto zápase, potom myslím, že to byla nějaká sedmá střela, v začátku předvádí vynikající zákroky a teďka takováhle nejistota a je hnedka je to gól, tohle se může stát každému brankaři, Kolář spálí od modré, Vondrka dorážel, Rolínek spěchá rychle za pukem, přitlačil Garrisona na mantinel a teď Polák tvrdě atakoval Garrisona a nebude se vylučovat přihrávka před branku Vondrka. Rolínek rozčekoval, to nebyl Kadri. Čimera a teď tvrdý osobní souboj, ou, tak tohle podle mě trošičku i jeden z obránců přehnal, přihrávka Rolínek. Tohle podle mě i Zámorský přehnal, protože takhle tvrdě asi nemusel. Pardon, to byl Polák. Tak doufejme, že kanadskému obránci, nebo kanadskému útočníkovi nic není. Nebo spíše nic vážného, asi to něco bude, ale nic tak vážného. Šeft spálí od modré, dorážka, šance, ou, teď Mačikon zachránil. Zachránil kanadskou branku od další branky. Pozor, ale šance. Teď Sekáš může právě přijde zahodit protiútok. Široká přihrávka na Jordana. Pardon, na Kováře gól. Jan Kovář zvyšuje na 2-1. Nádherná přihrávka, která přeskočila obě dvě hokejky kanadských obránců a vedeme 2-1. Krásná přihrávka. Kolář. Guláš. Kováš to zkusil opět šance, Kovář tentokrát. Už ne tak úspěšný.
Guláš. Kovář, další šance! Reimer nejistil kotouč. Guláš. Sekáč. Sekáčová rána. Nejistota Reimera taky šla vidět teďka momentálně. Všechny puky teďka najednou vyráží ven, i když Reimer je poměrně dobrý brankář. Nedá se o něm říct, že by byl nějaký mladíček nebo nějaký nováček v kanadské brance, ale už má taky své odchytané. Teď může Rolínek! Nebyl sražen ani zahákován, byl prostě čistě obrán. Maritson. Ten naštěstí Vondrka získává kotouč a posílá dopředu Rolínka. Ten ještě ubrzdil offside, ale asi nedostatečně. Alespoň podle sudího. Červenka vyhrává zvání a Kašpar může jít sám. Kašpar pálí a Reimerova lapačka. Teď už se Reimer pojistil a svoji lapačku nechal více otevřenou a pak ještě více zavřel. Červenka, Ševc, střely od Moderné na tomto turnaji nějak výrazně nepadají, ale teď jsme mohli vidět málem výjimku. Ševc jen tak nahodil na bránku Reimera a byla z toho nebezpečná šance. Červenka, Jágr. Jágrova střela, velmi tvrdá rána, Kašpar, Běksa. Reimer byl atakován Jágrem, ale a Jágr se spíše odhypl od něj sám Bruce. Převede Červenka a Jágr. Přihrávka na Jágra, Jágr mi je netrefil. Červenka se tam ještě cpal přes Jágra. Kašparova střela. První třetina končí za stavu 2-1 pro Českou republiku. Na střeli je to poměrně jakože, není to zase nevyrovnané, ale druhá třetina začne opravdu s velkým nasazením, hlavně pro Kanadu. Český tým se bude spíše snažit už udržet svůj náskok. Jágr. Jágrova tvrdá rána, dorážka Červenka, další šance. Kotuč se bohužel odrazil za branku. Červenka obral, výborně Jágr. A teď Reimerova lapačka vystřelila jako blesk proti puku vystřeleným Jaromír Jágrem. Tak, to byla opravdu tvrdá dělovka. Novotný, Rušička. Jordán, Jordánova střela, další šance. Reimer vyjel docela daleko z branky. Brouwer. Zámorský, Jordán zastavil tu přihrávku. A teď máme přečíslení. 2-1, přihrávka, Hudler. Nechal kotouč za sebou, ale to se opravdu stane každému. Hodgson pálí na branku na Kováře, ale ten nemusel zasahovat. Kotouč letěl naštěstí mimo Novotný. Hudler. Hudlerova střela. Ta už byla přesnější. Ještě blokoval Elise a nakonec teďka český tým předvádí výborný forechecking. Jordán výborně zastavil bránícího útočníka a Kebern. Teďka může dopředu. Brouwer. Novotný před bránu, lehl si, ale ani to nestačilo. Cody Hodgson svým druhým gólem vyrovnává na 2-2. Ani rozlehnutí Jirky Novotného před bránkou. Jirka Novotný tu přihrávku tušil a lehl si do ní, ale nestihl jí včas zastavit. Polák vyhazuje ven na Garrisona tak šikovně. Tohle byl bohužel offside, pozor, teď jsme viděli jasný offside a rozhodčí nechává hru plynout, ale to se nám teďka momentálně může hodit. Vondrka byl atakován, nebo spíše atakován ramenem do obličeje, což se samozřejmě může taky popsat jako útok do horní části těla. Ale teďka momentálně útočil Rolínek. Rolínek! Rolínek má rychlost, Rolínek! Beckenový blafák. Přihrávka na modrou. Na Poláka neprošla. Petružálek bojuje a teďka offside, naštěstí. Kanadu zastavili jasný offside. Varson. Běksa nahazuje do útočné třetiny, Kotouč skákal, byl nepříjemný. Jan Kovář. Přihrává na modrou, na Němce, ten už napřahuje, ale přerušilo offside. Ševc. A opět offside, tak teď byl Ševc jednoznačně vytlačen do útočného pásma. Běksa. Huberdau. Střílí na Kováře, ten byl absolutně nejistý. Sekáč. Sekáč si zastavil, zaseknul. Berus. Němec ho zastavil, výborně zachycená přihrávka. Guláš pálí mezi Reimerovy betony, ale tam mezírka nebyla. Podle těch spekulací, co jsme slyšeli na střídačce, by do příštího zápasu měl nastoupit Alexander Salák, Ševc. Pomaličku, rozjíždí akci, Jágr. Jo, střela neprošla, jdeš do branky, ale prošla do brankáře. A teď pozor, šance Kanady a je to gól. Mark Schäferli zvyšuje na 3-2 a český tým nedokázal uhájit svůj jedno takový papírový výsledek, ale Kanada otáčí skóre. Červenka. Přihrávka, pozor, teď byl Červenka podražen a
Kanada hraje. A Němec to teď oplatil trojnásobně bolestivou šancí. Červenka pálí, byl podražen opět, byl podražen. Ale tentokrát čistě, no, že byl podražen golmanem teď, ale nám rozhodčí nechal jednu šanci taky. A přijde, Jágr teď byl hákován, Bieksa opět hra nechává plynout a Kanaďané mají přečíslení. Dva na nikoho, naštěstí. Kot už neprošel, Shen. Madison, Gulaš jede a Gulaš jede sám. Gulašovi ujel kotouč, ještě šance Kovář. Sekáč, kde je kotouč? Myers. A teď přečíslení, další šance Kovář. Kotouč letí a je to přečíslení. Sekáč, šance gól! Jirka Sekáč vyrovnává v čase 16:04 ve druhé třetině. Nádherně. To tam utrefil. Usadil kotouč do horní části branky. Turis byl atakován, Novotný. Budler. Přihrávka před branku. Neprošla na ružičky. Další přihrávka, Novotný šance. Brouwer. Budler a odstavil tělem, čistě samozřejmě. Počkal si na offside. No, počkal si až vyjedou z offsideu. Pozor, pozor. Teď jsem i já kontroloval, jestli stojí hráč obouma nohama a jednu brusím jednoznačně na modré. Rolinek, Petružálek přihrává. Pardon, Rolinek přihrává Petružálkovi, ale ten nedokázal přeplachtit. Jim se Reimera. Červenka vyhrává v zavání Ševc. Ševc si položil obránce a dělá si prostor. Ševc pálí od modré, Reimer chytá. Myers. Bieksa. Barrows. Barrow. Tak teď pozor, teď by je teprve druhá třetina, ale český tým by správně neměl už ani jednou remizovat. Rolinek. Udělal si kličku před obránce, přihrávka před branku Vondrka. Vard bohužel. Kadri. Kolář to udělal včas. A čas zazvonila taky siréna. Český tým nastupuje do třetí třetiny za stavu 3-3. A tento velmi vyrovnaný zápas. Buď to prohraje nebo vyhraje. A nebo remizuje. Sekáč a teď budou na Kováře. Kovář fantasticky. Já se omlouvám za ten kašel, ale před tím zápasem jsem vám říkal, nebo bylo to v tom, já nevím. Jsem vám říkal o tom, že mě byli v krku. Kašpar. Kašpar pálí. Reimer schytal kotoužem do obliče. Nakonec ještě červenka. Kašpar. Kašpar střílí do rážka Huberau. To jsou hrozné jazykolamy, ty jména nové. Přihrávka před branku, Němec to stihl včas a udělal to výborně. Jágr. Jágr má obrovskou rychlost, teď se tam nedohodl s Jordánem, bohužel. Ševcov atakoval, ale naštěstí. Doražku chytl Němec a teď Jágr. Přihrávka. Kašpar kotoučí někde nad brankou, ale teď už ho má rýt. A opět přečíslení, Burrows. Naštěstí tam byl včas Ševc. Uf. Jágr. Byl podražen. A teď už konečně česká přesilovka. Výborně vyhrané vazování, ale nepřesná přihrávka a Kovář teďka mohl rozehrávat kotouč. Tady vidíme propady českého týmu v oslabení. Rolinku v backendový blafák neprošel, bohužel. Spíše mu ten kotouč sjel, tady vidíme tu ránu do obličeje, kterou inkasoval Reimer. Otmí na buli, Ševc. Ševc naznačil ránu. Tak teď Burrows výborně odhadl situaci, která na něj... Nakonec výborně přihrál Kovář. To už polovina přesilovky je pryč a nakonec přihrávka Novotný. Reimer opět udržel. Další rána do Reimerovy masky. Reimerova maska má to zápase už druhý zářez od puku. Němec. Už by to měli Češi konečně zkusit od té modré a teď Reimer fantasticky zakročil lapačkou. Nevím, promiňte, že to tak říkám, ale zdá se mi, že český tým má jeden z nejslabších golmanů. Aspoň momentálně. Ružička v šanci. Bieksa se ho obral. Haberou kotouč se dostává ke Kovářovi. Ten vyjíždí a rozehrává. Jágr. Jágrova střela. Velmi nebezpečná. Ružička. Ružička má rychlost. Červenka. Ružička byl faulován
ale ještě stíhne vystřelit. Reimer chytá. Bohužel, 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 bohužel. Že já myslím, že český tým si tento zápas neměl dovolit remizovat, spíše a už vůbec ne prohrát. Jordan. Zkusil to od modré. Ještě Hudler. Šanci, ale Ellis ho tam nepustil. Teď tam po něm jeli dva. Pozor, Kovář měl neskutečnou chybu a málem to skončilo bránkou v české síti. Hudler. Hudler to vyřešil sám. A vyřešil to celkem dobře, ale teď se musí zase vracet Češi. Zámořský padá do střely, výborně zastavil přihrávku. A dopředu může spěchat Hudler. Hudler podporuje ho Růžička, Růžičková střela těsně mimo. Ještě je tam Hudler. Hudlerova rána, další střela, opět Reimer vypadla z výstroje. To je neskutečná škoda. Brouwer. Velká chyba, Gulaš. Kovář nevyhlídal offside. Nevšiml si toho útočníka, který tam stál a který nestihl vjet. Kadri, Verison, Polák, Gulaš, Kovář. Zadovka na sekáče, ale ani ta neprošla přes obránce. Rejli, Šnajfa, Gulaš. Opět offside. Absolutně se nevšímají hráčů, kteří výjíždějí do útočné třetiny. Vondrka, tohle už asi nebyl a Vondrka do útočné šance s Petružálkem a bohužel, bohužel, ani Petružálek nedokázal zakončit. Každopádně český tým má obrovský tlak, teď Petružálek nebyl úspěšný na vazování, ale bojoval tam ještě Šajrfol. Stává se do šance Kolář. Nepřesná přihrávka. Kadri. Vondrka. Dostává přírávku na levé křídle Rolínek. Rolínek to řeší sám. Rolínek byl přelzen přes záda Reimera. Reimer teďka trošku prohodil Rolínka. Rolínek se trošku proletěl, ale nedovolený zákrok to nebyl. Kolář. Kolářova rána. Kovář. Gól! Jan Kovář zvyšuje na 4-3. A tohle nikdo nepočítal. Tak si nelekejte toho řevu. Nádherný gól. Tak takové ale góly český tým potřebuje, nahození, které mají skončit bráně, sekáč. Garrison. Teď ale pozor, rychle zpátky. Polák ho výborně odstavil. Teď už jenom držet, přihrávka před branku. Gulaš netrefil. Gulaš, z této pozice dobře střílí Jirka Novotný. A bude se vylučovat. Český tým si na konci třetí třetiny zahraje přesilovku, tak tohle bude příjemná šance pro český tým ještě zvednout svůj náskok. Jágr pálí. Jágrova střela neprošla do branky. Jágrova střela byla velmi tvrdá, velice tvrdá, ale pozor, na ledě Jirka Novotný. Tak teď můžeme očekávat ty přihrávky do strany hřiště. Je docela škoda, že český tým hraje přesilovku, protože kdyby nehrál, tak se hraje bez golmana, je to téměř jisté. Rolínek přihrá Petružálkovi, opět to netrefil. Petružálek už po třetí v tomto zápase promáchl jasnou šanci. Jordan pálí. Netrefil, bohužel. Běksa. Haberdau střílí na... Už jsem si myslel, že to padne, ještě budou se otáčí. Češi ne a nedostat se k puku, bude se vylučovat. Kanada doopravdy bude rád bez golmana. Přihře 4-4. Pokud teď Vondrka ne... Pozor, tak... Češi už hrajou bez golmana, pardon, Kanada hraje bez golmana a Michal Vondrka pojišťuje do prázdné branky. Vondrka měl čas, měl na to prostor, čas a nic zbytečně neřešil. Aha, tak ono to vlastně bylo, no tak teď už jsou opravdu Kanaďané v plném počtu, ale Kiltaris ještě dramatizuje tento zápas a snižuje na 5-4, tak na toto pozor. Střela, Bieksa, Mečiton. McShain. Vyhodil kotouč, kotouč letí mimo. Poslední vazování před Kovářem. Tak teď je to kdo z koho. Když Červenka vyhraje, bude konec, když Kanada vyhraje, může to skončit golem. Červenka vyhraje, Němec vyhazuje a je to jasné. Český tým vítězí proti Kanadě. A připisuje si další cenné dva body, alespoň v této skupině. V tomto turnaji, jak je to tady. Nádherně odehraný zápas, velmi dramatický proti Kanadě, ten poslední gol, který Till Cardy střelil v
posledních sekundách zápasu. Tady vidíme třetí hvězdu Jana Kolára. Druhá hvězda Jiří Sekáč, nováček v národním týmu. A první hvězda je samozřejmě Jan Kovář, dva góly. A tři body navíc, nebo tři plusy navíc a přivedl český tým do nádherných euforií. Teď tady vidíme ten nádherný gol Jirky Hudlera, který se po několika zápasech konečně trefil a Žižovka a Denis s vámi loučí za Kyplice 3 a já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud se vám líbilo, dejte dislike a pokud u mě ještě nemáte odběr, tak dole je tlačit přihlásit se k odběru. A já se s vámi loučím a u dalšího zápasu z mistrovství světa 2014 v Minsku. Naschledanou.